Zdravím ženpařny, tady je Michal Budast. Vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayů na hru The Binding of Isaac Rebirth. Dáme si random, uvidíme, co se stane. Jiris, ten mi rozhodně nevadí. Takže za něj s radostí rád budu. Jiris začíná z Book of Belial, která kromě toho, že mu zvyšuje o hodně damage, tak ještě nám zajistí, že vždycky budeme mít 100% šanci na Devil Room nebo Angel Room. Má jenom jeden život, což může být problematický, ale zase má spousta damage. Začíná se třema čárkama. Aha. Vidíte, to začíná se třema čárkama damage, je naprosto nádherná věc. Má 1,5 damage násobitel už jako v sobě zabudovaný. To znamená, že každou damage, kterou dostaneme, tak ve skutečnosti je daleko víc, než co to píše na papíře. Proto ho mám tak rád. A po Isaacovi je to moje nejoblíbenější postava. I když za něj může být trošku složitý se třeba rozjet. Tak kvůli tomu, že má jenom ten jeden život. Dobrá, měli bychom mít basement, takže žádný hunt nehrozí. Takže neumřeme, snad. To je vždycky můj největší strach za Judise. Mít Honta v prvním pokoji, který dává damage za celý jedno srdce a který vás hned zabije. To se naštěstí nestalo, ještě dostaneme HP up a já můžu jít dál. Možná jsem mohl restartovat ten treasure room, co když jsme tam dostali ten Doctor's Remote, což je takovej hloupej item, který nepotřebujeme, protože už máme dobrý space bite. Tohle byl hodně stupidní damage, já myslím, že s tím asi všichni budeme souhlasit, ale pořád žijeme, to je nejdůležitější, a pořád máme ještě to modrý srdíčko. A snad nás nečeká hunt tady, to by bylo nepříjemný. Zase na druhou stranu, potom by mi bylo jedno, jestli mám jenom polovinu modrýho srdíčka, nebo celý modrý srdíčko. Keltický kříž. Ten, když dostaneme damage, tak máme 30% šanci, že budeme potom na 7 sekund nesmrtelný. Je to takovej míň spolehlivej Polaroid. Jo, tak tohle je přesně ta situace, do který jsem se nechtěl dostat a do který jsem se dostal úplně sám. Ne, tohle otevírat nebudu. Shit. A vůbec se mi tady v této situaci nelíbí. Ani trošičku. Tak, tohle zase na druhou stranu není tak těžký pokoj, abych v něm musel umřít. Tak, neumřel jsem, aspoň ne zatím teda. Emperor nás teleportuje rovnou k bossovi. Což by teďka rozhodně nemuselo být vůbec zas tak špatný. Ale nepotřebuju to, bylo by to plejtvání. Víte co, mně by stačil prostě jenom nějaký. Já děkuju. Mně by stačil prostě jenom nějaký tears upgrade nebo něco. S tím bych byl taky docela spokojený. Třeba ta pilulka je tears upgrade, ale to se asi nikdy nedozvíme. Tak, a jdeme na Honta. A, je to pin! Paráda! Tak, ten umře relativně rychle, protože my máme relativně hodně damage, zvlášť když se nám teda postaví takhle na jedno místo hned z začátku a v podstatě spáchá sebevraždu. Tak, tohle je modrý srdíčko, luck up a ještě dva klíče. To je fajn. A tady to je všechno, co od Devil Roomu chcete. Pentagram, to nám přidá damage. A Contract from Below, tak na začátku, je naprosto úžasná věc. Vždycky, když nám něco padne na konci pokoje, tak nám to padne dvakrát. Ať je to truhla, ať je to cent, ať je to klíč, ať je to peníz. Prostě všechno. A díky tomu je to naprosto úžasný item.
Jediný problém je, že teďka v tomhle patře, když dostaneme Devilroom, nebo ne, když dostaneme Devilroom, až dostaneme Devilroom, tak bude jenom za modrý srdíčka. Což je samozřejmě otravný a my si ho nebudeme moc dovolit, zvlášť ne teda, když budeme pokračovat tímhle tempem a ztrácet pořád životy. Tam ty červený srdíčka, který z nás spadnou, občas to nám zajišťuje ta Old Bandage mimochodem. Díky ní máme nepřeberné množství červených srdcí k naší dispozici. Nicméně, ještě pořád mám šanci, že bude spousta modrých srdcí v obchodě. Takže pokud dostanu nějaký centy navíc, jakože jsem dostal, tak se tam půjdu podívat. A nejsou tady. Je tady pár itemů, který vůbec nevím, co můžou dělat, protože máme Curse of the Blind. To je docela problém s naším Devilroomem. I kdyby jich měl třeba 3 červený srdíčka, tak si tam stejně nemůžu žádný vzít, protože nevím, jestli nějaký z nich mi přidá. A já půjdu do toho do treasure roomu. Ještě nevím, jestli mi z nějaký z nich přidá 3 modrý srdíčka. Protože když máte 3 modrý srdíčka a vezmete si item z Devil Roomu za 3 modrý srdíčka, tak umřete. Ale když ten item bude přidávat třeba 2 modrý srdíčka, bude to pack, nebo 1 modrý srdíčka, bude to mark, tak si ho vzít můžete a neumřete. Jenže samozřejmě s naší Curse of the Blind se tohle dost těžko odhaduje. Stejně jako nevím, co je tady. Mutant Spider, OK. Tak díky tomuhle klidně dokážu oželet ten Devil Room. já jsem poměrně spokojený. Nejenom, že střílíme 4 slzy, ale díky tomu máme v podstatě ještě efektivně zvýšený damage. Takže to je suprový. Ne, kdyby to byly 3 červený truhly, tak bych rozhodně uvažoval o tom, že se do nich podívám, ale když je to jedna obyčejná šedivá, tak to se do ní určitě chuť dívat nemám. A jdeme na bose, ještě jsme nebojovali proti němu, ne, máme nabitou Book of the Wild, takže jsme proti němu nebojovali a je to Hollow, jej, umři, haha, taková brokovnice. To bylo úžasný. HP up. Dobrá. Tak. Zkusíme to. Já myslím, že nemůžeme nic ztratit. Pact. Tak to je dobrý. Pact nám přidá půl damage. Nějaký malý tier upgrade tam je. A ještě nám dá 2 modrý srdíčka. Fajn. Já trošku mě láká i do toho Curse Roomu, ale chci si nechat samozřejmě ty modrý srdíčka na další patro do Devil Roomu. A není to Curse of the Blind, což je paráda. Wow, ten umřel hodně rychle. No tak, tenhle by taky umřel, mohl umřít rychle, pozor. Haha, left hand. Ne, všechny truhly promění v červený truhly. Ale potom já nějak, teď jsem se, to byla čistá náhoda, že se mi podařilo vyhnout všem těm slzám. Mně se všechny truhly v červený proměňovat nějak nechce. Nemyslím si, že by mi to ještě někdy, že by mi to už někdy zajistilo, tohle bylo opravdu natěsno, zajistilo třeba stát se gapim nebo tak. A vzhledem k tomu, že ještě nejsem ani trošku gapy, tak si myslím, že mi to opravdu za to nestojí. Kdybych byl aspoň trošku gapy, tak o tom rozhodně budu uvažovat. Kdyby mě dělil jenom jeden item od toho stát se gapim, tak si vemu to left hand 100%, ale takhle se mi opravdu nechce. Tak, tady to by bylo ideální trefit nad propastí. Když je trefíte nad propastí, oni nespawnou ty chargery, ale to se mi nepodařilo ani u jednoho z nich. To znamená, že v tomto ohledu mám smůlu. Tak, já si vemu tady modrý srdíčko. Děkuju. Stejně pravděpodobně budeme muset bojovat proti Krampusovi, takže asi je jedno, relativně jedno, kolik mám modrých srdcí teďka.
Nicméně lepší být připravený a nepotřebovat je, než být nepřipravený a pak mě ten Devil Room chytí se sundanýma kalhotama. To se v češtině stoprocentně neříká. Že vás někdo chytí se sundanýma kalhotama. Přitom je to takový strašně pěkný přísloví. Caves 2, dobrá. No, fuck. Tenhle item nesnáším, protože nám vůbec nic nepřidá. Rozhodně ne teďka. Dostaneme toho čeda malýho, který čas od času nám spawne červený srdíčko. Jenže, jelikož mám jenom modrý, tak je mi to úplně k ničemu. A většinou, i když nemáte jenom modrý a máte i červený, fakt, tak je to taky pořád úplně k ničemu. Lampovkoul je parádní, protože mám Book of Belial, takže Krampusovou hlavu nechci. Lampovkoul vám bude zvyšovat damage u slz v průběhu toho, jak se budou slzy pohybovat skrz obrazovkou. Uii. V podstatě čím víc času tráví na obrazovce, tím větší mají damage. Tak za každý frame je to asi 0,04 damage navíc. Jo, tak tohle není věc, po který bych toužil, ale vemu si to. Občas se nám podaří vystřelit slzu i z naší hlavy. Není to úplně vždycky, ale je to dost často. Jediný problém je, že to nevystřelí quadshot, jako naše přední slzy. To znamená, že v tomto ohledu je to ještě stupidnější. Je to fakt dobrý, když máte třeba brimstone, protože to ze zadu z hlavy vystřelíte vždycky. Ale když nemáte brimstone, tak je to takový meh. Nevím, jak jinak bych to popsal, než meh. Protože jako je to rozhodně item, který vám ničemu neuškodí, jo? Je to striktně, kdyby jsme na to šli objektivně, tak je to upgrade. Jo? Protože občas tím třeba něco trefíte, jenže na druhou stranu je to tak malý upgrade, že to podle mě vůbec nic neznamená. Dobrá, dáme si Emperor kartu, nesmím ji tady zapomenout, nesmím taky naběhnout na bodáky, to by bylo dost hloupý. A půjdeme do dalšího patra. Tamhle už jsme všechno vzali, tak jo. A já se budu těšit na to, co dostaneme v dalším Devil Roomu, pokud tam něco dostaneme dobrýho. A snad tady z dalšího bosse dostaneme HP upgrade, abych za to nemusel platit modrýma srdcema, protože začínají v Devil Roomu docházet itemy, který vám přidávají i modrý srdce. Už je tam snad jenom Mark. Mohla by tam být i Satanic Bible technicky, která nám v podstatě přidává nějaký srdíčka, sice nejsou modrý, ale jsou černý, ta jedno fungují obdobně. Nicméně dobrá, tak tady je něco, co se mi líbí. Bohužel je to jenom jedno modrý srdíčko, dá se nic dělat. Podíváme se, co je v tomhle. Abel je familiar, který občas i něco udělá. Takhle já ho nazývám, pokud se nemýlim. Ale ne moc často. Je to v podstatě jako mámino oko. A tady z těch věcí se mi nic nějak extrémně nelíbí. Jo, to jsem si do toho pěkně naběhl. Ale mám spousta modrých srdcí, takže můžu navštívit bez obtíží. Oh shit. To mě nemělo trefit. Jako mělo mě to trefit, ale víte, co tím myslím. Fuck! A ani jednou keltický kříč mi ještě neproknul. No dobrá, tohle mi zlepší náladu. Relativně dobře. A Gapispo si vemu jenom proto, že nás to posune k tomu stát se Gapim.
Dobrá, tady to bylo neskutečně špatný boss, na to jak je jednoduchý, tak jsem udělal strašně moc stupidních chyb a měl bych zpytovat své svědomí za to, kolik jsem ztratil životů na něm. Protože to bylo opravdu o nekonečno víc, než co bych měl ztratit. Nicméně náplast nám přidala život a taky nám přidala dvě modrý srdíčka, takže nás to lehce vrátilo zpátky do hry. A když budeme mít v dalším patře nějaký gapy itemy v Devil Roomu, tak si je rozhodně koupím. Tak, i když to bude třeba Guppy's Hairball. Rozhodně bych radši v této situaci, aby to byla Dead Cat. To by bylo úplně nejlepší. Nicméně 5 bomb je fajn, ty bomby budou zajedovaný. To znamená, že nechci ničemu předcházet. Ale řekl bych, že skoro, no ne, nechci říct jistotu, ale do konce hry pravděpodobně o bomby už nebude nouze. I když to nemusí být nutně pravda. A tohle jsem neměl v plánu udělat. Ale stejně bych sem eventuálně šel. Wow, to byl dodge. Takže je to asi úplně jedno, že jsme se sem nateleportovali. Důležitý je nezapomenout tam tu Emperor kartu, která vám občas může zachránit i život. Spousty peněz. Já ještě zničím nejdřív to druhý zlatý hovínko, protože kdyby tam byla counterfeit penny, tak bychom těch peněz mohli získat ještě víc. Ale ona tam nebyla. Takže je to jedno. Víc peněz nedostaneme. Víc peněz zadarmo rozhodně nedostanete. Já jsem si myslel, že tam je nějaký přísloví, který chci vymyslet na místě a říct ho, ale evidentně tam nic chytrýho nebylo. Tak si vemu aspoň to modré srdce. A OK, vememe si tady divnou houbu, která nám přidá jedno prázdný srdíčko. A taky nám zvýší o něco damage. A já možná co udělám je, že tohle srdíčko pomocí Guppy's Paw proměním ve tři modrý. Protože Ďáblovi, u Ďábla je to jedno. Jo. A v podstatě se to vždycky vyplatí. Tohle je můj myšlenkový postup, jo. Jedno červený srdíčko se samozřejmě díky Guppy's Paw rovná třem modrým. Když máte jenom modrý srdce, tak u Ďábla dostanete itemy vždycky jenom za... ani nevím, co mě trefilo. Vždycky jenom za modrý srdce, ale vždycky maximálně i minimálně za tři modrý srdce, což je dvousečný meč, ale v tomhle případě za to jedno srdíčko, který proměníme, jo, dejme tomu, že tam je item, který stojí dvě červený srdíčka, jo, ale když máte jenom modrý, tak vás bude stát tři modrý. Za jakýkoliv situace. Takže v podstatě item, který by normálně stál dvě červený srdíčka, technicky můžete dostat za jedno červený srdíčko, když ho získáte za tři modrý. Tak to je myšlenka století. Snad jste to pochopili. A pokud ne, tak se nad tím zamyslete a určitě vám dojde to, co jsem se snažil říct. Tak, proměň, děkuju. Od Mushroom... Sice nás trošku zpomalila, ale přesto se mi snad nějak podaří se přenést. Uvidíme, doufáme. Curse Room mě láká velice. No, ještě než půjdu do Curse Roomu, tak... dobrý. Ještě než půjdu do Curse Roomu, tak se zkusím podívat, jestli někde... tohle nebylo dobrý, tady jsem chtěl modrý srdíčko. Podívám se, jestli někde kolem něj není ten tajný pokoj, ale to bylo těsný, nevypadá to, že by byl. Hop, tak z ničeho takových červených srdcí, co dostáváme díky kontraktu. Dobrý. A jako mě se nechce rerollovat úplně celý run. Uvidíme. Jo. Jsou tady jenom hovínka. Tak,
To je asi dobrý, protože by se mi nechtělo přemýšlet nad tím, jestli ten celý run mám rerollnout nebo ne, ale asi bych to udělal, protože samozřejmě hrajeme pro srandu králíkům, to znamená, že na tom v podstatě nezáleží a já bych ten run asi klidně rerollnout, protože nikdy nevíte, co po takovém rerollu můžete dostat za hustou věc. Tak. Já mám takový pocit, že se mu vůbec nechtělo mě chargeovat. A vůbec se mu nedivím. Za prvý teda já tady mám svoji smrtelnou brokovnici a za druhý on by musel naběhnout na bodáky. Což se určitě nelíbí jemu. Už jsme Depths 2. Dokonce Necropolis 2. To znamená, že tady asi narazíme na nějaký... chtěl jsem říct, že narazíme na nějaký masky, ale zatím jsme na žádný nenarazili, což je dobrý. Rotten Baby. OK. Rotten Baby střílí mouchy v podstatě. A vždycky může být na obrazovce jenom jedna moucha. A mouchy dávají dvojnásobek damage toho, co dáváme my. Takže to je celkem dost. Taky máme super počet peněz mimochodem. Pokud si ráčíte všimnout. Tak, já si vemu tady to, podívám se, co je lockdown, víte co, já si vemu i tady ty rozbitý hodinky. Tyhle Broken Watch, občas, zpomalej všechny nepřátelé v pokoji, ale taky občas je všechny zrychlej. Takže je to takový buď a nebo. A já jsem někde nechal tu Emperor kartu, co? Teď mi došlo. Shit. No, dobrá. Hlavně, že jsem říkal, že nám občas může vyhrát run ta Emperor karta, co? To bylo po nějakým teleportu s pilulkou? Jo, to bylo po tom teleportu s pilulkou. A vidíte! Teď jsou pomalí, což je samozřejmě paráda. Ani jsem neviděl, že to byl modrý miniboss. Nicméně, zkusím dostat černý srdíčko z lebky. A místo toho jsem dostal Card Against Humanity. Kterou nepoužiju. Ta zaplní celý pokoj hovínkama. A v tuhle chvíli to rozhodně není něco, co bych si přál. Zkusíme se podívat, jestli tady není Secret Room náhodou. To je docela štěstí. Dobrá, health up. Fine. Bad guess. A lockdown. Ten HP up, dokud si do něj nevezmeme srdíčko, jo. A já jsem pomalej. Dokud si do něj nevezmeme srdíčko, tak se to nepovažuje jako život. To znamená, že bychom pořád, a víte co, já si ho vemu, bychom pořád platili u ďábla modrejma. Mně se prostě nechce přicházet o tolik modrých srdcí. Tak, no, a teď jsem na to změnil názor. Nicméně, aspoň můžeme jít sem, podívat se, není tam, ale máme k dispozici teďka 4 mouchy na mámu, což je docela dobrý. Stihnul jsem to, haha. Jen tak, ale stihnul jsem to. Já tady můžu zničit plamínek, doufal jsem v jedno rychlý modrý srdce, ale nestalo se, nevadí. Opravdu tady už nic nechci, je to poslední takový normální patro, Card Against Humanity nebo Temperance. Asi si necháme radši Temperance. Tak, hurá na ní. A zrovna je pomalá, což je samozřejmě naprosto úžasný. Tak. A já jsem taky neviděl vůbec ten její stín tam. Jak to bylo celý zpomalený. Cože? Tohle mi zase dalo damage? To mi nemělo dát damage. No. Dobrá, dostaneme nějaký srdce zpátky. A jo! Tady to je přesně ten deal za jedno srdíčko, který jsem chtěl. Dá nám to 3 černý srdce. A ještě nám to dá jeden damage upgrade, takže máme plný životy a je to naprosto úžasný všechno. Tak to se nám vyplatilo, sebrat si a vyplnit si ten HP upgrade. Jo, jak jsme na tom s damage? No, skoro všechny čárky. Nicméně tady už dává všechno damage za jedno srdce.
takže si musíme dávat pozor na to, aby nás nic netrefilo. Plus tamten teda měl strašně moc životu. Strašně moc. Dvakrát hermit. Tak já ho nepotřebuji ani jednou. Protože tady na těch patrech už není, není tady modrá skála, není, tady na těch patrech už není obchod. Fuck. No, teďka dostaneme tu nesmrtelnost. Já bohužel jsem moc pomalej, no, po té odd mushroom. Opravdu moc pomalej. A tady to je snad jenom otázka toho všechny rozstřílet brokovnicí, takže se nebudu muset nějak starat o to, kde co lítá. Doslova, kde co lítá. Protože oni samozřejmě lítají mrchy. Akorát bych mohl stát dál od nich, což mi zvýší damage. Díky Lamp of Coal a zabije to rychleji. Ani žádný hloupej šupdaup mi to nedá, jo. Ne, že bych ho použil, ale bylo by pěkný vědět, že na mě Isaac myslí v tomhle ohledu. Huch, to bylo jen tak tak. A tohle nechceme. Tady taky nic nechceme, dobrá. Bobův mozek je... Těžko říct, jak to hodnotit, no. Jako občas to k něčemu být může, ale většinou mi to spíš sebere víc srdcí, než co mi to zachrání. Tak. Já bych docela rád, aby ta moucha ho zabila, protože se mi s ním nechce přijít do kontaktu. Ale tý mouše se taky moc nechtělo. Tohle by mělo být jednoduchý. A taky, že bylo. Děkuji ti, Quatchot. A Quatchot je výborná věc. Opravdu jeden z mých oblíbenějších itemů. Už jenom prostě proto, jak je to jako zábavný a zvláštní střílet čtyři slzy navzájem. A taky samozřejmě některé ty synergie jsou naprosto suprový. Třeba s Brimstonem nebo s Laserem. Tak, modrá skála. Co tam bude Small Rock? Ne, ale je tam modrý srdíčko. A ještě jedno do zásoby, kdyby jsme o něj někdy přišli. Tak já nevím, jestli je vidět ten efekt toho zrychlení. V tom smyslu, že nevím, jestli je to prostě jako nad nima nějak nakreslený, že jsou rychlejší nebo něco. Nicméně... teď jsem teda uhnul jen tak tak. Tohle naprosto... Fuck, naprosto nesnáším. Tak, jelikož jsme nesmrtelní teďka, tak si můžu dovolit tam chvilku stát. Jo? To bylo dobrý. A já zase chci přijít o ten život. Tak... Budiš. Goathead je nám úplně k ničemu. Protože už sice nám zajistí... No, je nám úplně k ničemu, protože zajištěný devilů my máme pomocí Book of Belial. A navíc... Navíc teďka už žádný devilům nedostaneme, pokud se do něj neteleportujeme. Já si vemu relik. To nám... Teda... Lord of the Pit, proč tomu vždy? Já myslím, že na to už si musíte zvyknout, že Lord of the Pit říkám vždycky relik. Ale vždycky. Vždycky, když to poprvé vidím, tak tomu řeknu, že je to relik. Možná nás to trošku zrychlilo. Nevím, nicméně je to Lord of the Pit. Sakra, namlejte si to do hlavy, lidi. A jdeme dál. Jako vypadáte jako relik samozřejmě, to ne, že ne, je to kříž. No, tak prostě jsem zvyklý to říkat. Za to mě nemůžete zastřelit přece, ne? Já jako ne, že byste mě chtěli zastřelit, ale to se tak říká. Tohle bylo jen tak tak. Možná mě tam zachránila i moucha. Nicméně, lítání je fajn. Lítání nás občas dostane z nebezpečí a navíc... Perotro, budeme moci rerollnout nějaký item. Takže to si samozřejmě necháme do toho, až se dostaneme do truhlice, tak rerollneme ty čtyři itemy. Taky bych, fuck, mohl jít do Curse Roomu, protože budu platit jenom za cestu ven. Halta, víte co, já si ho vemu. Tak a uvidíme, co se stane. Pořád budeme dostávat to, fako. No, teď si to modrý srdíčko vzít nemůžu. Nicméně,
Pořád budeme dostávat tu nesmrtelnost Polaroidu, protože máme jenom půlku červeného srdíčka a míň. Pokud teda nějaký červený srdíčko nevemu. Možná to bylo trošku nechytrý, až místy hloupý vzít si ten HP upgrade, protože se mi dost často stane, že si omylem vemu červený srdíčko někde, ale to nevadí. A když získám nějaký teleport, tak půjdu do toho curse roomu a doplním si životy do plných. To je podle mě chytrý. A nebo když přijdu ještě o jedno srdíčko, tak tam půjdu tak jako tak, protože to si myslím, že se mi pořád vyplatí. A vidíte, to je ten problém, na který jsem nemyslel, že chat občas hodí srdíčko přímo k nám. Já tě vybouchnu. Tak. Fuck. Já jsem se zasek za ten rám těch dveří. Teďka budu muset do toho curse roomu a mě se tam vůbec nechce. Protože je to hrozně daleko. Takže tam asi nepůjdu. Ale jo, půjdu. Zas tak daleko to není. A myslím si, že ve výsledku se to prostě vyplatí. Zkusíme se podívat, jestli tady není ten secret room. Je tam. A v něm je hovínko, ve kterým je 5 centů. Tak to je super. Já jsem tam chtěl to vybouchnout ještě nahoru, abych to nemusel celý obíhat, když jsem tak pomalej, ale já si to oběhnu. Proč ne? To mě naučí brát si HP upgradey. Tak, hop. A hop. Dobrá. A už jsme na tom aspoň něco vydělali tentokrát. Získali jsme jedno srdíčko, což je fajn. No, jako v podstatě ne. Protože když jsem tam šel, tak jsem tím nějaký ztratil, ale víte, co myslím. Hop. A já nechci HP upgrade teda, pokud možno. HP upgrade jsme nedostali. To je fajn, ale tohle nám taky asi nic nepřidá, co? Hop, hop. Dobrý. Ježíš, to prohrávání je hrozný. No tak, modrý srdíčko. To se mi líbí. Hop. A já si vemu tohle předtím. 48 hour energy, dobrá. Důležitý je nenechat se zaplácat červenýma srdíčkama, abych ho nemusel sebrat. A to byla moucha. To je další moucha. Hop. Pilulka, která je telepils, to nechci, já mám rád perthrow. Budem to hrát do 70, jenom tohle je hrozně na dlouho totiž. Protože to už nejde mačkat tak rychle jako když. Nebo do první výhry, tak. Do další první výhry, ať je to cokoliv. Už nám to darovalo jedno modré srdíčko, takže už to splnilo víc než muselo. Book of Belial, tak a jdeme pryč. Rerollovat to nebudeme, jak jsem říkal. Modrá skála se tady nenachází. Nenech se trefit. Tak, tady na tom patře aspoň když... Sebere mi to... To? A nesebere. Fuck. No, tak jsme v pytli. Sakra. Aspoň je můžu všechny vybouchnout. Já jsem věděl, že mi to nesebere, sakra. Proč jsem si vůbec myslel, že mi to sebere? Nikdy to takhle nebere. No, nevadí. Použijeme aspoň tady na toho bosse strength kartu, když nic jiného, která nám přidá nějaký život a ještě vynásobí damage. Což je od něj pěkný. A nebo... Víte, co já udělám? Já to udělám tady. Tak. Hop. Dobrý. Tak. Hop. A... Tohle jsem nechtěl. OK. Evidentně zase tak... Jo, stalo se, přišel jsem o modrý. Že bych to perthro použil už tady? To se mi taky nechce. I když jsou to dva... Tak, vezmeme si tady to speedball, to nám přidá rychlost. Vezmeme si ještě tady to. A zahrajeme si trošku tady toho. Tak.
Hop, máme si nějaký tohle to navíc. Asi to vybouchnu. Protože... proč ne? Tak. Všechno tebe taky vybouchnu. A... Půjdu pryč. Tak, máme si tady trinket. Který nám dovolí... Jo, máme poloviny. Sice jsme přišli po spoustu modrých srdcí zbytečně. Ale důležitý je, že máme polovinu. Taky náš shot speed je velký. Ale aspoň jsme rychlejší. Což je rozhodně taky pozitivní. Tak, speedball se relativně vyplatil. Dobrá, teď jenom nedostat nikdy žádnou damage už. A bude to bez problému. Hop. Což se asi nepovede. A teďka máme další dobrý číslo. A to proto, že... Jarda Jágru. Fuck. Nicméně je zpomalená, nebo zpomalený, nebo je to zpomalený. To znamená, že ty slzy k nám ani nedošáhnou. Pokud nezačne dělat tady to teda. Na což jsem úplně zapomněl. Ale pak jsem si to stihnul uvědomit ještě. Zničíme plamínky. Vybouchneme skálu, která je u téhle sochy, protože může být modrá. Tentokrát nebyla, ale může být. A půjdeme do katedrály. Snad mám pořád to pertro po ruce. Jo, mám ho. Curse of the Lost, ne. To znamená víc hloupých pokojů. Já nemám rád víc hloupých pokojů. No, tohle asi hraju jenom kvůli nějakým modrým srdcům. Srdcím, ne srdcům. A dostali jsme Pretty Fly, což je dobrý. Ne, já nejsem wizard. Sakra. Ja, dobrá, tak budeme tady to hrát. Mezi tím, co tohle zmizí. Protože s tím se mi opravdu dalších pokojů jít nechce. Nicméně o něčem jsem chtěl mluvit. Jo, Pretty Fly. Máme dalšího orbitálního ochránce. Což je pěkný, bude kolem nás rotovat. Blokovat slzy, dávat damage na kontakt lítajícím typům nepřátel. Bad. Jsem moc rychlej, nechce se mi nic sebrat, co bych nechtěl sebrat. Dobrý. Mega Fety? Ten by byl otravnej, kdyby nebyl tak pomalej. Haha. Ale díky tomu ho rozsekám relativně rychle. Vidíte? Tím, že ten efekt toho zrychlení není vidět, tak si ho nikdy pořádně ani nevšimnete. Tudíž v podstatě... ty rozbitý hodinky nemají žádný záporný efekt. Jo, tohle byl docela záporný efekt teda. Ale za to nemohly hodinky, za to jsem si mohl sám. Škoda, že nemáme nějakýho... NEP! Nějakýho toho... Dark Bama. Fuck. Two of Hearts. To nechci. Proč to nemohl být? Nemohl být to Joker, to by bylo daleko pěknější. Protože bych ho mohl vyměnit. Sakra, to červený srdíčko, který mi tam tak překáží. No, momentálně nepřekáží, momentálně je to prostě akorát jeden život navíc. A tady tomu určitě obětu spoustu bomb, těmhle plamínkům. Wow, děkuji ti, Contract from Below, zazářil teďka. Docela hodně, aspoň z toho jednoho? Ne. Nicméně, já ho v podstatě ani nepotřebuju, to modré srdce, protože Contract from Below mě nepřímo zachránil, ale poskytl mi další zdroje na přežití. A to je od něj opravdu pěkný. Vidíte to? Proč se vyplatí ho brát? Ha. Třeba nám to teďka vyhrál ten run, co vy víte. Tak, tohle je takový zbytečný pokoj. Nesmím stát uprostřed pokoje, po tom, co ho zničím. Protože tam samozřejmě padají všechny srdíčka a já nechci dostat žádný červený. Ani od malýho čeda, od toho už tuplem ne. Vlastně tady dostaneme HP upgrade z tohohle žebráka, takže je to jedno. Co? Ne, Joker karta? Suicide King. Dobrá, toho taky nechceme. Pokud teda nedostaneme někde v blížší době život navíc. Což by bylo fajn. Ah, Hierophant, děkuju. Se mi taky opravdu hodí. A rázem mám plný životy a na světě je mnohem líp.
ještě, já ho zahraju do té doby, než mi něco nedá. Třeba mi dá kompas nebo něco, to by bylo od něj pěkný. Nebo černou svíčku, kterou mi určitě nedá. Ale ta by nás zbavila kletby na tomhle patře. Ne! Fuck. Ta bomba se nedostala pryč přes toho Suicide Kinga. Dobrý, hop. Paráda. A já jdu zabít Isaaca. A je zpomalený, no to je naprosto úžasný. To znamená, že ty slzy se k nám zase nedostanou a já tady prostě můžu stát a jenom to do něj kosit. A on bude úplně namydlený. Pokud mě teda... Fuck! Ach jo, to bylo... Já jsem věděl, že se to stane, mimochodem. Já jsem to opravdu věděl. A nešlo tomu pořádně nějak zabránit. Jako ještě když jsem utíkal rovně, tak to bylo v pohodě, protože to jsem byl rychlejší než ty paprsky, ale potom, když jsem musel uhnout, tak to jsem věděl, že je se mnou amen. Ha. Pertrol, už se na něj těším. Paráda, paráda, paráda a všechno rerollneme, to že jo. Všechno rerollneme, snad tam bude aspoň jedna dobrá věc. Satanic Bible je dobrá, vezmeme si tady to Infestation, to je taky celkem obstojný, tak vždycky, když něco zabijeme, tak spawneme modrýho pavoučka. Ten modrý pavouk dává 2,5 násobek damage toho, co dáváme my, takže je to opravdu dobrá věc. Hop. Tady bych možná mohl použít Book of Belial lehce, ale neudělám to, protože tenhle už je mrtvej. Pozor, nevsakuj mě, víš, že tě nemám rád. Hlavně si musím dávat pozor na ty jeho rychlý skoky, protože ty jsou nejhorší. Jo, vidíte to? Teď jsou rychlejší, protože tady hraje rychlá muzika. Doufám, že takhle rychlej. Neměli jsme už jednou Poison Bombs? Tenhle run? Možná ten efekt zrychlení se objevil tam poprvé. Co já vím, proto jsme si ho nikdy předtím nevšimli. Ale to mi nepřijde jako moc realistická věc. Jako já jsem teďka jsem si to uvědomil samozřejmě jenom kvůli tomu, že hrála ta muzika rychlejc. Jinak bych o tom vůbec nevěděl. Pozor, nebrat si srdíčka. Hop. Jo, když zabijete kosy, tak vám spawnou pavouky. Takže určitě se vyplatí zabíjet kosy. A teď jsem pomalej. Ne. Jděte pryč. Nechte mě bejt. Já vás nemám rád. Uf. Tam toho zabil pavouk, myslím. Proto nezabil mě. Dvě Joker karty? Ne. Dvakrát Seed of Diamonds. Nemůžeme dostat nějakou truhlu? To by bylo úplně úžasný, protože samozřejmě co Contact from Below udělá je, že ty truhly dostanete dvě. Takže bychom měli dva itemy. Za cenu jednoho, no za cenu žádného v podstatě. Ale víte jak to myslím, ne? Hop. Tak pavouci, množte se a zabíjejte. Patrně, zatím jsem přišel jenom o jedno srdíčko, takže to není zas tak hrozný. Sice jsem o něj asi přijít nemusel pravděpodobně, ale... Jo, to je resistance, to je dobrá věc. Škoda, že nemůžeme mít dva. Resistance nám dá nesmrtelnost na docela dlouhou dobu. Ne, já nechci si vyplýtvat ty pavouky na to. To bylo jen tak, málem jsem ho sebral. Nicméně, jdeme na Blue Baby. Naštěstí, muzika hraje normálně. Takže on pravděpodobně je normálně rychlej. A všechny ty pavouky, který spawnuje a já je budu zabíjet, tak ty jsou jenom bonusová damage pro nás v podobě pavouků, který z něj spawneme. Tak, vezmeme si tady Algiers, nebo Algiers, já nevím, jak se ty runy vyslovujou. Víte, jak dlouho vám tu nesmrtelnost dá? To je naprosto úžasný! A my jsme porazili! Docela dobře, ne navzdory všem očekáváním, ale porazili jsme, vyhráli jsme.
Já jsem spokojený, nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, pokud se vám líbilo. I když lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout, protože přesně ty, který by tam normálně nebyli, ale jsou tam, protože jsem vám řekl, abyste je tam dali, i když tam normálně nedáváte, tak ty dělají ty největší rozdíl. Já jsem plný myšlenek dneska. Tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuju, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.